Dne 14. září 2023 uveřejnil Pavel Šik na svém facebookovém profilu článek pod titulkem Žádný dobrý skutek nezůstane nepotrestán. Elon Musk je nejnovějším obětním beránkem neúspěšné ukrajinské protiofenzívy. Elon Musk, pomlčka Starlink, Ukrajina. Komentář Davida Sachse z 12. září 2023. Na vystoupení na All-in Summit 2023 se včera Elon Musk vyjádřil ke kontroverzi, která vypukla v uplynulém týdnu, kdy byl zveřejněn úryvek z knihy Waltera Isaacsona, autor knih The Code Breaker, Leonardo da Vinci, Benjamin Franklin a jiných, z Elonovo nové biografie. V úryvku se tvrdilo, že Elon vypnul přístup ke Starlinku nad Krymem, aby zabránil loňskému útoku ukrajinského dronu na ruskou flotilu sídlící v Sevastopolu. Elon objasnil a Isaacson uznal, že nic nevypnul. Starlink nebyl nad Krymem nikdy aktivován kvůli americkým sankcím vůči Rusku. Ukrajinští představitelé požádali Elona v nočním telefonátu, aby jej aktivoval za účelem provedení vysoce provokativního útoku na ruskou flotilu. Elon se obával, že by takový útok vyvolal eskalační reakci, možná i jadernou, ze strany Rusů, a proto žádost odmítl. Na summitu All In nám řekl, že kdyby žádost přišla z Bílého domu, vyhověl by jí. Za to byl Elon vysokým ukrajinským představitelem označen za zlo a obvyklými válečnými štváči zde doma za vlastizrádce. Vojenský blok 1945 zpochybnil, zda je způsobilý řídit SpaceX a zda je třeba společnost znárodnit. Rachel Medová MSNBC tvrdila, že Elon zasahuje, aby se pokusil zabránit Ukrajině vyhrát válku. Jake Tapper ze CNN označil Elona za rozmarného miliardáře, který fakticky sabotoval vojenskou operaci Ukrajiny spojence USA. Po subjektu rozhovoru ministr zahraničí Antony Blinkenovi požadoval informaci, zda by za Elonovo jednání měly být vyvozeny důsledky. Taperova tiráda téměř doslovně opakovala podrážděný tweet neokonzervativce Davida Frama, který požadoval, aby byl Elon vyšetřován a zbaven vládních zakázek. Podle Frama se Elon přiznal v uvozovkách ke zneužití moci, které zmařilo to, co mohlo být rozhodující vojenskou operací, jež by zkrátila ruskou válku proti Ukrajině a zachránila kdo ví kolik životů. Ve Framově fantazijním vyprávění by Rusko na útok dronem reagovalo otočením ocasu a odchodem z Ukrajiny a nikoli masivní eskalací války. Bezdůvodné šílenství útoků. Šílenství útoků na Elona ilustruje, že žádný dobrý skutek nezůstane nepotrestán. Původně poskytl Starlink Ukrajincům jako akt charity. Nikdy nebyla uzavřena smlouva a oni nebyli formálně zákazníkem, pouze příjemcem bezplatné pomoci, kterou Elon poskytl dobrovolně. Kdyby to neudělal, žádná kontroverze by dnes nebyla. V dřívějších fázích války ukrajinští představitelé přiznali, že Starlink nebyl jen důležitým komunikačním kanálem, byl to jejich jediný komunikační kanál. Snad není přehnané říci, že Starlink udržel Ukrajinu ve válce. Nejenže to bylo pro SpaceX drahé, jak Elon na summitu vysvětlil, ale představovalo to velké riziko pro celou síť Starlink, protože Rusové by měli silnou motivaci narušit, ať už zničením satelitů ve vesmíru nebo kybernetickým útokem na SpaceX. Jako tvůrce a vlastník této technologie měl Elon právo zajistit, aby byla použita k účelu, který zamýšlel, k pomoci lidstvu a ne k rozšíření války. Naopak ukrajinská vláda neměla právo povolat do služby prostředky soukromé americké společnosti. Kdyby Elon dostal pokyn od prezidenta Bidena, jako vlastenecký Američan by se mu podřídil.
Místo toho byl ukrajinskou vládou požádán, aby umožnil rozsáhlý válečný akt uprostřed noci a měl výhrady. Je pozoruhodné, že Elonovy obavy byly přesně ty samé, které Bidenova administrativa uváděla při loňském odmítnutí poskytnutí raket ATACMS. Riziko, že budou použity proti ruskému území, což by urychlilo třetí světovou válku. Elonovy výhrady nebyly o nic nepřiměřenější než výhrady, které tehdy vyjádřili představitelé Bílého domu. Účel tohoto vyprávění. Tím, že Elon dobrovolně poskytl Starlink ve chvíli, kdy to Ukrajina nejvíce potřebovala, lze říci, že pro ukrajinské válečné úsilí udělal víc než všichni prováleční odborníci, mediální osobnosti a akademici, kteří ho nyní odsuzují. Abychom tedy pochopili zuřivost jejich reakce, musíme se podívat na širší kontext toho, co se v této válce děje na místě. Po měsících vyčerpávajících bojů jsou zprávy z bojišť v uvozovkách střízlivé, ztráty jsou ohromující a zisky je třeba měřit spíše na metry než na míle, podle CNN. Najednou se uznává masivní ruská převaha v dělostřeleckých a leteckých prostředcích. V závorce obojí mělo být známo již před protiofenzívou. Přes veškerou snahu západních médií překroutit dobytí několika menších vesnic v šedé zóně jako proražení ruských linií je zřejmé, že protiofenzíva nedosáhla svých původně proklamovaných cílů, jako je dosažení Azovského moře a přerušení pozemního mostu na Krym. V důsledku těchto neuspokojivých, ba katastrofálních výsledků začalo ukazováním prstem a obviňování. Američtí představitelé kritizovali ukrajinskou armádu za to, že opustila taktiku kombinovaných zbraní, kterou se údajně naučila během úspěšného výcviku NATO, a dokonce za to, že je příliš neochotná přijímat ztráty. Ukrajinští představitelé vytýkají americkým představitelům nerealistická očekávání a neposkytnutí všech potřebných zbraní. Potřeba obětního beránka. Ačkoliv není nouze o obviňování, Washington a Kyjev se nakonec navzájem potřebují. Kyjevský režim by se bez americké podpory zhroutil a Bidenovo znovu zvolení je ohroženo, pokud k takovému kolapsu dojde před listopadem příštího roku. Válečná strana rozdělená sama proti sobě nemůže obstát, proto je třeba najít nového viníka, který přesune vinu za hloupý plán nechat najíždět tanky na minová pole a vrhat lidské vlny na připravenou obranu bez letecké podpory a momentu překvapení. A co je nejdůležitější, obětním beránkem musí být někdo, koho budou neokoni a MSM svorně nenávidět a očerňovat. Elon Musk se na to hodí, když byl označen prezidentem Bidenem jako někdo, na jehož obchodní transakce je třeba se podívat, zažalován Bidenovým ministerstvem spravedlnosti za to, že ve SpaceX zaměstnává příliš mnoho Američanů, vyšetřován jinou vládní agenturou za údajné budování skleněného domu v Tesle, bojkotován a obviněn ADL z antisemitismu za to, že na stránkách Twitteru X povolil bývalého prezidenta Trumpa, je persona non grata pro MCM, kteří s X soupeří o pozornost a vliv, a pro agenty DNC, kteří jeho podporu svobody slova považují za hrozbu. Hledání vhodných obětních beránků, když se některá z jejich zahraničních křížových výprav velkolepě zvrtne, není pro neokony nic nového. Jejich modus operandi spočívá v prosazování narrativu Dolštos, tedy bodnutí do zad, který zdůrazňuje, že jejich velkolepé plány na změnu režimu by byly úspěšné nebýt nějaké páté kolony, která je podkopala, nebo selhání nervů či kompetencí vůdců, které nabádali, aby se dostali do jejich bažin. Elon Musk není důvodem, proč se Ukrajině na bojišti nedaří. Prokázal neobvyklou velkorysost, když propůjčil Starlink
a neobvyklý úsudek, když loni předložil mírový návrh, který se každým dnem zdá být lepší. Pokud hledáme viníky, kteří mohou za to, že se tato válka změnila v krvavou bažinu, měli by se rozhodující činitelé ve Washingtonu a Kyjevě a jejich pomahači v médiích, kteří sebevědomě odmítli Elonovy výzvy k jednání ve prospěch zahájení tohoto protiútoku, podívat se do zrcadla. Tolik celý článek. Dne 13. září 2023 Pavel Šik na svém facebookovém profilu uvedl příspěvek, v kterém se podíváme do Nigeru. V tiskové zprávě, přečtené v úterý večer v celostátní televizi, Národní rada pro ochranu vlasti a přechodná vláda oznámili vypovězení vojenské dohody z 11. července 2022 mezi republikami Niger a Benin. Beninská republika povolila rozmístění vojáků, žoldáků a válečných materiálů v perspektivě agrese požadované Francií ve spolupráci s některými zeměmi ECOWAS proti naší zemi navzdory dohodě o vojenské spolupráci z 11. července 2022, která spojuje naše dva státy, uvedla CNSP v tiskové zprávě. Část francouzských jednotek podle neověřených zpráv opustila svou základnu v hlavním městě Niamey potom, co nigerští vojáci zabránili zásobování základny potravinami. Armádou jmenovaný premiér Ali Mahaman Lamine Zeine řekl, že probíhají diskuze o velmi rychlém odchodu francouzských jednotek. Francie oznámila, že nigerské bezpečnostní síly 8. září zatkly Stefana Juliena, poradce francouzské zahraniční mise v Nigeru, a vyzvala k jeho okamžitému propuštění. Záminka? Plukovník Amadou Abdramane, mluvčí nigerské chunty, prohlásil v sobotu pozdě večer ve státní televizi, že Francie vyslala vojáky a vybavení do Senegalu, pobřeží Slonoviny a Beninu jako součást příprav na agresi proti Nigeru. Francouzská vojenská nákladní letadla vyložila velké množství válečného materiálu a vybavení. Podle neověřených zpráv francouzská válečná loď zakotvila ve vodách Beninu, Francie to ale popřela. Prozatímní vojenská nigerská vláda dle videí přesunula část jednotek k hranici Beninu. Macron na tiskové konferenci na otázku novináře, zdali Francie přesunuje své vojáky do státu ECOWAS, odpověděl: pokud něco přesuneme, učiním tak pouze na žádost prezidenta Bazouma a v koordinaci s ním. Francie od prvního dne koordinuje svou činnost v této otázce se všemi prezidenty regionu a hlavami států a vlád a plně podporujeme postoje ECOWAS. A ECOWAS pokračuje ve své práci na osvobození prezidenta Bazouma a vyřešení této záležitosti. Válečná loď britského královského námořnictva GMS Trent dorazila do nigerijského Lagosu, což okamžitě vzbudilo zájem. Podle Ndidiamaka Ece, britského úředníka, je válečná loď v Nigerii pouze proto, aby pomohla západoafrickým zemím rozvinout schopnost bojovat proti pirátství, obchodování s lidmi a dalším nezákonným aktivitám. Spojené státy, které mají v Nigeru asi 1100 vojáků, začaly prý v uvozovkách preventivně přesouvat své vojáky z Niamey do centrálního města Agadez. Uvedlo minulý týden 7.9. americké ministerstvo obrany potom, co 6. září zamířilo i nákladní letadlo US Air Force C-17A RH-328 do Agadezu z německé základny Ramstein. Agadez je mnohem blíže k hlavním uranovým dolům země než hlavní město Niamey, viz mapa. Reuters píše, že úředníci odmítli sdělit další podrobnosti o důvodech přesunu. Podle arabského satelitního kanálu Al-Mayadeen
Ruská zahraniční zpravodajská služba SVR oznámila, že Spojené státy zvažují možnost odstranění některých afrických vůdců, včetně představitelů vojenské chunty v Nigeru. Podle SVR je cílem USA zpomalit postup Afriky směrem k tomu, aby se stala centrem multipolárního světa a potenciálně převzít vliv Francie v oblasti Sahelu. Cituji. Bílý dům pracuje na různých možnostech posílení demokracie v Nigeru. Považuje se za neopodstatněné, aby se tak dělo s pomocí hospodářského společenství západoafrických zemí, tedy ECOWAS, které má úzké vazby na Paříž. Američané považují za účinnější možnost fyzickou likvidaci vůdců chunty, kteří se opírají o podporu většiny obyvatelstva. Americké zpravodajské služby přímo projednávají s partnery otázku potenciálních pachatelů možných atentátů, uvádí se v prohlášení SVR. Na základě této zprávy byly dle nepotvrzených zpráv do Nigeru 7. září vyslány jednotky armády Burkiny Faso s cílem vycvičit a rozvinout schopnosti sil obou zemí v oblasti boje proti terorismu. Vojenská rada v Nigeru uvedla, že rozmístění jednotek armády Burkiny Faso v Nigeru není namířeno proti skupině ECOWAS. Mali a Burkina Faso již dříve vyslali do Nigeru bojová letadla. Ještě před několika dny Macron vydával tisková prohlášení, v níž tvrdil, že chuntu v Nigeru neuznává a trvá na tom, že 1500 francouzských vojáků stáhne pouze v případě, že ho o to požádá svržený a zatčený bývalý nigerský prezident Bazoum. Tentýž Macron ještě před 2 lety podporoval nekrvavý převrat v Čadu a čadské pučisty okamžitě uznal za legitimní. Tehdy po smrti prezidenta Idrise Debiho převzal kontrolu nad zemí a ozbrojenými silami jeho syn Mahamat, který následně rozpustil parlament a pozastavil platnost ústavy. Podle slov francouzského ministra zahraničí Jean-Yves Le Drian asi demokracie a ústavní pořádek nebyly tak důležité a mnohem důležitější byla tehdy podle jeho slov prvořadá stabilita a bezpečnost. Je také zajímavé, jak Francie posuzuje rozdílně puč v Nigeru a puč v Gabonu. Francouzský ministr ozbrojených sil Sébastien Lecornu řekl, nemůžeme ztotožňovat situaci v Nigeru, kde nelegitimní vojáci sesadili legitimně zvoleného prezidenta se situací v Gabonu, kde motivem předkládaným armádou je právě nedodržování volebního zákona a ústavy, protože ve skutečnosti, a já vážím svá slova, existují pochybnosti o upřímnosti voleb v této zemi. Francie prý po puči obnovila v Gabonu své vojenské operace. Pokud k vojenské intervenci kvůli nekrvavému puči v Nigeru skutečně dojde, bude zajímavé sledovat vzhledem k převratu na Ukrajině v roce 2014, vzhledem k puči v Čadu v roce 2021, vzhledem k aktuálnímu puči v Gabonu a jiným, jaké vysvětlení nám Francie a případně další spojenci nabídnou. Asi záchrana demokracie na cizím území. Tolik celý článek. Dne 12. září 2023 Pavel Šik uveřejnil na svém facebookovém profilu článek, který nás zavede do ekonomiky. Jan Moláček s kurzem koruny vede, ale vláda nekoupila boty za eura a nedostala zpět menší dluh. A tak schodek bude v roce 2023 zřejmě kolem 350 miliard. Spotřeba domácností tvoří zhruba polovinu hrubého domácího produktu české ekonomiky, sděluje nám Česká národní banka. Také nám sděluje, a to je dost zásadní, že české domácnosti vůči minulým 15 letům rekordně spoří. Rekordní spoření začalo za covidu a dodnes vzhledem k cenovým šokům je takzvaná míra úspor stále na rekordní úrovni. ČSU nám říká, že čtvrtina domácností má na osobu k dispozici do 15 000 korun, třetina
15 až 20 tisíc korun. Z toho se při současných cenách moc ušetřit nedá, takže šetří ta nejlépe vydělávající střední a vyšší třída, která má na osobu 20 tisíc a více. Statistiky Eurostatu nám říkají, že tržby v obchodech klesají druhý rok v řadě a tržby ve službách také klesají. Premiér Signál nám na svém Twitteru X sděluje, že od doby, kdy vláda systematicky začala tlačit na výrobce a prodejce potravin, ceny tohoto zboží začaly klesat. A přidává článek, kde se píše, cituji, zdražování zpomaluje, inflace klesá. Když to neudělá jeho věrný ministr financí, možná by mu nějaký školák měl vysvětlit, že když zdražování zpomaluje, znamená to, že ceny rostou pomaleji, ale určitě to neznamená, že ceny klesají. Jenže já si myslím, že on to ví a myslím si, že dezinformuje populisticky schválně. Jenže to by přece neměl, když dezinformace jsou fuj, nebo... A proč se nestrhne vlna kritiky mezi jeho inteligentními voliči nebo progresivních denících ve smyslu Petře, neoblbuj nás, nebuď demagog, nebuď populista? Je zvláštní, že se nikdo z makroekonomů ministerstva nejlepšího ministra financí za dekádu taky ještě veřejně nevysvětlil, proč tržby v maloobchodě a spotřeba domácností druhý rok klesají i přesto, že zde mezi námi má údajně žít o 400 tisíc uprchlíků víc. To je náramná kupní síla, navíc ještě z části dotovaná státem. Co dělá ta skupina se svými penězi? Odváží je pryč? Neutrácí je tady? Nebo to znamená, že kdyby tady ti lidé nežili, klesly by tržby ještě razantněji? Vláda se upnula k dluhovému schodku a tvrdí, že bude do 300 miliard. Nějak ale nerada zmiňuje, že Státní fond dopravní infrastruktury má ve svém rozpočtu na tento rok nejen půjčku od EIB ve výši 2,5 miliardy, ale i v uvozovkách další předpokládané zdroje dluhové financování ve výši 30,6 miliard. Znamená to, že dluhopisy nebude vydávat stát, ale SFDI, tedy Státní fond dopravní infrastruktury, sám. Jenže SFDI je stát a proto je nutné do schodku započítat i těchto skoro 31 miliard a půjčky. Vláda také slavnostně v květnu oznámila, že někde uspoří cirka 20 miliard, ale doposud není jaksi jasné kde. Takže suma sumárum, bude asi schodek dluhu někde kolem 350 miliard, ale určitě bude už příští rok líp, nebo nebude. Evropská komise aktuálně výrazně snížila prognózu růstu eurozóny na žádná celá 0,8%. Největší ekonomika, Německo, se prý pravděpodobně propadne do recese. Předseda Německého svazu řemesel Jörg Dietrich třeba varoval před kolapsem stavebnictví. A to by se týkalo 2,3 milionů zaměstnanců i jejich spotřeby. A Německo je motor Evropy, na který je Česká republika třetinou procent svého exportu připojena. Podle údajů společnosti S&P Global z posledního týdne se podnikatelská aktivita v 19 evropských zemích, které používají euro, snižuje rychleji, než se očekávalo, což je způsobeno zpomalením v odvětví služeb a zpracovatelského průmyslu v regionu. Podle výpočtů se konečný souhrnný index nákupních manažerů PMI eurozóny v srpnu propadl na 46,7 bodu z červencových 48,6 bodu. Byl nižší než předběžný odhad, který naznačoval pokles na 47 bodů.
V roce 2023 zatím poprvé poklesla produkce jak v sektoru služeb, tak ve zpracovatelském průmyslu. Sektor služeb ukončil 7měsíční růstovou sérii nejprudším poklesem od února 2021. Výroba zboží mezitím klesala již pátý měsíc v řadě a dalším rychlým tempem, uvedla v tiskové zprávě agentura S&P Global. Nejprudší pokles PMI zaznamenaly Německo a Francie. Zajímavé je, že polská ekonomika zaznamenala ve druhém čtvrtletí letošního roku meziroční pokles o 2,2%, což představuje největší pokles mezi členskými státy Evropské unie. To ale Polsku očividně nezabraňuje v tom, aby budovalo dle statistik největší armádu v Evropské unii a vydávalo na zbrojení více než 4% HDP. I když se zdá, že za Atlantikem vše běží mnohem lépe, objevují se i tam trhliny. Podle údajů Federálního rezervního systému USA z pátku minulého týdne se celkový objem spotřebitelských úvěrů zvýšil o 10,4 miliardu dolarů. To znamená, že obyvatelé ve Spojených státech prozatím nechtějí ze svého standardu ustoupit a i přes vysoké úroky doplňují svou hotovost půjčkami. Jenže data ukazují i to, že míra nesplácení úvěrů z kreditních karet právě dosáhla rekordní výše, a to 7,5%, a to je výrazně více než 6% v roce 2001 nebo 5,6% v krizovém roce 2008. Ti stejní malí obyvatelé a věřitelé mají přitom cirka 70% úvěrů na komerční nemovitosti. Do roku 2025 je třeba refinancovat přibližně 1,5 bilionů amerických dolarů z těchto úvěrů v situaci, kde se sazby více než dvojnásobily a za stavu, že volné kanceláře již začínají být standardem. Současně počet žádostí o hypotéku na koupi domu ve Spojených státech je nyní nižší než v období po recesi na trhu s nemovitostmi v letech 2009 až 2015. To má dopad na mnoho různých kategorií pracovních míst. Realitní makléři, inspektoři domů, hypoteční makléři, všichni zaměstnanci zpracovávající úvěry a mnoho dalších pracovních míst jsou nyní v hluboké recesi. Nejabsurdnější je vývoj u úhlavního nepřítele. Po v uvozovkách desítkách balíčků všech možných sankcí po zavedení nejtvrdšího sankčního režimu v dějinách se podle nedávné zprávy Světové banky Rusko v roce 2022 dostalo mezi 5 největších světových ekonomik na základě parity kupní síly, tedy PPP. Ruský hrubý domácí produkt HDP může letos vzrůst o 1,7%, předpověděli analytici britské banky Barclays ve svém týdenním ekonomickém výhledu. Ruské ministerstvo financí a centrální banka dokonce očekávají, že ekonomika země v roce 2023 poroste o 2,5% nebo více, zatímco inflace by se měla pohybovat kolem 6%. Takovou inflaci bychom taky rádi, vládo. Když se dva perou, nejlépe to rozčísnul minulý týden saúdský premiér a princ bin Salmán, když řekl: věřím, že Blízký východ bude novou Evropou. Za 5 let bude Saúdská Arábie úplně jinou zemí. Toto je saúdská válka. Tohle je moje válka. Než zemřu, chci vidět Blízký východ na vrcholu světa. Tolik celý příspěvek Pavla Šika.